zjistit. Zviditelní. Založ. Zmeň. 4Z. Zjistí. Zviditelní. Založ. Zmeň. 4Z. Dnes jsme se tu stretli, aby jsme zmapovali potřeby onkologických pacientů a jejich rodin. Stretli jsme se v krásných priestoroch Natura Pura, kde jsme mali možnost ochutnať velmi dobré prírodné biojedlo. Akcia má sloužit jako prvý krok k dozisťovaniu a založeniu vlastne nášho občianského združenia, k zisteniu skutočných potrieb, a to má slúžiť ako základ pre podávanie projektov nášho občianského združenia. Ja som Martina, ja mám blízko k onkologickému ochoreniu, pretože som vyštudovala lekársku genetiku a počas svojho PhD sa venujem kolorektárnemu karcinomu, takže z toho aj hľadiska je mi táto téma blízka. Možno ste si všimli, že vlastne máme tu pripravené kartičky. Tieto kartičky by som chcela, aby ste si vybrali tú, ktorá sa vám najlepšie spojí, keď poviem život s onkologickým ochorením alebo s onkologicky chorým. Karty nám vlastne pomáhajú iba cez ten obraz a si možno spojiť to spojenie život s onkologickým ochorením. Keď vám to diagnostikuje, tak proste si neviete, do čoho idete, myšlenky sú všelijaké. Proste treba možno prejsť s tmy, z tej oblohy do toho svetla. Ja som si vybrala takúto kartičku, pretože mojim otcom to bolo také zvláštne. On možno tušil, že je na tom veľmi zdravotne zle, ale nešiel sám dobrovoľne iniciatívne k lekárovi. Ako prvé by ma teda zaujímalo, či ste raňajkovali v rámci toho týždňa. Jmenuji se Stefania Zankonáto a jsem i bývalou pacientkou, která trpěla autoimunitním onemocněním. A toto mě dovedlo ke změně životního stylu a studium funkční výživy, které se nadále i věnuji. Co říci ke stravě? Základním předpokladem ke zdraví jsou čerstvé a přirozené potraviny. Zkrátka opravdové jídlo. Správně vyvážená strava je nejen prevencí pro správně fungující metabolismus a vybudování imunitního systému, tak i pro naši psychickou pohodu a pro naše zdravý střev. Můj přístup vychází z konceptu a filozofie z ancestrální výživy, kdy veškeré potřebné sacharidy získáváme ze zeleniny a ovoce a dodáváme energii v podobě bílkovin a kvalitně zvolených tuků. Důležité je především začít překonat sám sebe, překonat strachy a začít žít plnohodnotný život. Změnou životního stylu nemyslím změnou jenom pouze ve stravovacích návycích, ale především psychika, emoce a fyzično. Co se týče ještě stravování, tak vždycky nedílnou součástí stravy, nebo co vidíte u nás v obchodech, v supermarketech, je spoustu průmyslově zpracovaných potravin. A když se podíváte na složení, na štítky těch potravin, tak vidíte především konzervanty, aditivní látky, aromata, dusitany. Takže vždycky vybírejte opravdové potraviny a vyhýbejte se tady těmto průmyslově zpracovaným produktům a jezte kvalitně. Má.
Thank you.